Tak, máme tady druhé pokračování videa o oxidační číslech. Nakonec jsem to rozdělil na dvě videa, protože je to lepší, abyste se odpočinuli. Ono toho je víc, než jsem čekal zase o těch oxidačních číslech. Skončili jsme teda o příkladu mědidů, do se dostáváme k přechodným prvkům, jak to tam s těma oxidačníma číslama je. Když se rozepíšeme a jak, díky těm oxidačním číslům můžete zjistit i opravdu počet těch vazeb, kolik udělá jo? protože vodík, litum, sodík udělá jednu, berilum, vápník udělá dvě, jednu dělat nebude, to udělá rovnou dvě vazby, kysík udělá taky většinou dvě vazby, flor, brom už udělá jenom jednu vazbu, i když, protože víc nemá elektronů a nebude, nebude síra, kyslík, tam už se to začíná lámat, protože už nemusí být v záporný čísel, může být vkladný, hlavně ta síra, dusík taky, tam už je vazeb může být víc. Ale vždycky je to podle těch oxidačních čísel, kolik se těch elektronů dává do, do reakce a jestli se tam tlačej, potom je to plus, anebo se vychytávají ty elektrony druhým prstkem a potom je to teda minus. A právě u ty mědi dělali jsme si minulé e, reakce se síranem jednatým, e, dělali jsme komplexní součininy z mědí, ještě se budeme s mědí příště zabývat. A můžeme si teda jenom procvičit, že je ve, čty ve čtvrtý periodě, takže když si dáme měď, Napíšeme si tady CU. No, to by mi to ještě muselo psát. CU. Tak, CU z tabulky vidíme, že je ve čtvrtý periodě, to znamená, má už čtvrtý, čtvrtý S orbital a má e, potom Raz, dva, tři, čtyři. D orbitaly a potom má raz, dva, tři P orbitaly. A je to ale tak, že ty, ty elektrony se neří v ty vanší sféře. On má celkem 29 protonů, 29 elektronů. To znamená, v těch vrstvách před, předtím už jsme si ukazovali, že tady je malá dvojčka na ty periodické tabulce. Až si pořídíte, tak to tam uvidíte, že tam 2,8 to má 10, potom má 18, 20, 28 a plus 1, 29. Takhle má vytvořen valenční sféry. Nicméně ty 2,8 tady kresy nebudeme, a těch 18, to bylo 8, ty, to je vlastně ve vrstvě vyšší, ale tam jsou ty prvky, to ještě nemají mají to prázdný, nemají to obsazený, ty elektrony jsou to vakaní orbitaly. A přechodný prvek je to proto, že nejdřív se vytvoří, jakoby začne se vytvářet vrstva 4, jo, normálně 1, 2, a potom se do, dosadí do ty vrstvy 3 zbytek elektronů ve valenční sféře, maximálních tam může dát 10, jo. Takže se dává 1, 2, 3, 4, 5 a on má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Od Skandia se to počítá, to je, tam, to je vlastně ty počet deorbitalů pod tím S -ku zaplněným. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A má tam jeden, jeden ten uh, elektron tam má lichý v tom D orbitalu. P má prázdný zatím tam nic nemá, ale má je taky vakadní, prázdný, protože se může tvořit vazby i z P orbitaly. Ale samozřejmě, že toto je vrstva 4S a toto je vrstva 3D, takže jako se to dopočítává do e, ty valenční sféry 3, ale je to energeticky ve valenční sféře 4, protože 4S má menší energii než 3D. Právě díky tomu, že 4D je koule a 3D jsou ty motýly víc kmitaj. A tady jsou ještě 3P. No, ale právě proč se tam dává 18? Protože to by bylo 9 plus 8 je 17. Ona, ta, ona totiž ta měť může si ty elektrony trošku s nima hrát a ona si může udělat vlastně to tak, že to přeskupí, aby to zestabilizovala. A udělá vlastně jeden elektron si z SK, vezme a hodí si ho, nebo trošku ho vyexcituje, ale zase díky ty energii se uvolní energie stabilizační, která tu excitaci vlastně jako vynuluje. A to, že vlastně tady těch elektronů v Dčku si zaplní všechny, protože už má poslední nezaplněný, tak si využije to jedno elektronů v Sku. A má jich 10, takže proto jich je celkové 18 v vrstvě 3 a jeden. Ve vrstvě 4, to se takhle takhle i někdy píše, jo? že e, buď to je to e, konfigurace vzácného plynu a argon, a k tomu máme e, 4s2 3d9, ale když se mu chce, tak udělá 4s1 3d10. Jo? No a potom má ještě volný p orbitaly a ještě má znova volný d orbitaly. Další ale až teda ještě tam má orbital e, 4S, jo, tady, 5S už, 5S a 4D. A potom teprve e, jsou 4P, ale tam už se nikdy nedostane, ale díky těm vakátním se může dělat ty koordinační kovalitní který kterýmu ale úplně nemění oxidační číslo, jo. E, to si ještě o těch ko koordinačních součinách vyspovíme. Nicméně, u z tohohle diagramu se dá zjistit, že on totiž ještě může udělat jednu chytrost. On si ten elektron nemusí dát sem, ale on si ho může dát až sem. Do P. Z S. Jakoby, jo. A když si ho dá sem, tak je dvojvazný. Takže měť může být jednovazná. Buď to z S nebo z D. -čka. Většinou teda z S, ale může to být i z D, -čka, ten elektron. A nebo může být dvojvazná. E a taky teoreticky by mohla by i trojvazná, ale ty, ty trojvaznosti už u mědi nejsou stabilní, je to labilní věc. Zase jsou tam spousta jiných vlivů. Proto měď se vyskytuje v oxidačním čísle plus jedna a nebo plus dva. Je to tady i napsané v ty periodické tabuce jedna, dva. Právě díky tomu, že tam má, buď to si dá jeden elektron do vazby nebo dva. Dokonce... E On je stabilnější paradoxně v ty skupině jedna. Ve skupině 2 se stává i oxidačním či, činidlem, protože se vrací buď to do nuly, nebo do jeničky. On totiž měď patří mezi ušlechtilé kovy. On jak má tu 3D 10 hladinu klidně doplněnou, ono se mu moc vazit nechce. Takže on vlastně měď, proto ta měď bývá i e, e, kov, který je ušlechtilý, nechce reagovat. Na rozdíl třeba vodzinku kdy zinek, jo, když si vezmeme zinek, tak zinek má doplněnou tady ten elektron, má tam, protože má navíc jeden elektron, protože má protonový číslo 30. Takže on tu 3D, takže on má vlastně raz, dva, tři, čty, on, on má ty 4S a 3D, ale ty 4S má zcela doplněný, tam má těch 10 elektronů a, a, má tam ve vrstvě, má ve vrstvě dva elektrony. Dalo by se říct, že on už se nechce vázat, ale on má i ty orbitály P, on si to vyhodí do bytelu P stejně jako měď a dělá, jelikož to, to má doplněný, ale má tam dva elektrony, tohle ten chce být v stupni maximálně C, 1 do C2D, dokonce, CU1, CU2D, dokonce jsou to krásný modrý, zelený a takový žlutý krásný krystalický rádky protože tady ještě může pracovat s těma dvěma elektronama, ale taky často, ale často chce být v oxidačním čísle nula prostě, kov, protože nechce, nechce vůbec třeba vazbit z méně elektronegativními prvky, takže ono jenom, když mu nic nezbyde, ale třeba s kyselinou v chlorovodíku vůbec se nerozpouští měď sama o sobě, s kyselinou sírovou až za horka, až s kyselinou dusičnou, ale tam právě dochází těm oxidoredukčním reakcím. U zinku je to jasný, zinek, On, on si hodí, ale poté se chce taky vazbit samozřejmě, jo? protože on, on taky potřebuje mít uh, doplněnou, doplněný oktet. A ten doplněný oktet uh, stejně mu nic nezbýde, než se těch dvou elektronů nějakým způsobem, jako měď, nakonec třeba zbavit. Proto uh, se zbavuje mědnatý právě do plusu 2 a zinek se zbavuje tím, že dělá taky zinačnatý součeniny. Plus 2. Plus jedna skoro nedělá. Z ziný, ziný látky skoro nejsou. Jo? Takže. Uh, takže Zinek je na rozdíl od mědi, která má ráda CU0, tak Zinek v 0 je samozřejmě tak jako zinkový plech, ale jinak se samozřejmě vazbí do zinečnatých sloučenin. Takže měď dělá sloučeniny, když se podíváme na měď, tak měď dělá součeniny třeba Cu2O a CuO, oba dva oxidy dělá, mědnatý i mědný, e, takže tady je plus jedna a tady je plus dva v oxidační číslech. Bud, bud to dál, e, to je právě kvůli tomuhle elektronu lichýmu, že poskytne kyslíku jenom po jednom, jedna měť, a je to cu 2 o anebo si hybridizuje, takzvaně rozdistribuje si a udělá si takovou vnitřní trošku hybridizaci stabilitu těch energií, že si to SK dá do P jeden elektron a tím se mu udělat možnost se vazbit s, s jedním kysíkem, protože kysík je dvojvazný, jedna měď a vznikne CUO a tam je v oxidačním čísle plus 2, ale CUO často se přechází na CU2O plus 1. stabilnější paradoxně vrstva plus 1. Ty látky jsou i někdy méně rozpustné paradoxně než ty měnatý a měnatý se někdy chovají jako oxidační činidla a sami se redukují do toho stavu plus 1. Takže měď, je často mědnatá, ale může často se oxidovat redukovat do plus jedna. Redukovat je snižování oxidačního čísla a oxidace zvyšování uh, oxidačního čísla a tvoří se mědna, mědné sloučení uzinku. Tam to většinou je vždycky ZN2, plus zinečnatý látky. Takže to je ohledně těchto věcí uh, z hlediska uh, ty mědi a toho, zinku. Takže díky vlastně těm elektronickým strukturám si můžeme trošku odvodit, který oxidační číslo bude stabilnější, který míň. A jestli náhodou mezi těma oxidačními čísla nedochází k tomu, že třeba ta měď bude fungovat jako redukční čnídlo, protože některý oxidační číslo vyžaduje víc nebo míň. Tady je to kvůli tomu lichýmu elektronu, třeba zinek to nemá. Zinek si vlastně přibral ten jeden elektron, nebo má navíc, kvůli tomu, že má proto navíc a už tvoří jenom Zn2+, a Zn1 netvoří, ale může tvořit taky komplexní sloučeniny, protože má taky samozřejmě ty volné P a D, orbitály a je to přechodný prvek, který už je velký, docela velký, aby něco takového tvořil. Nicméně, když jsme u těchto přechodných prvků, tak my vlastně můžeme si vysvětli třeba oxidační čísla ještě u látek, o kterých jsme se už taky bavili. A bavili jsme se třeba u komplexní sloučeniny z mědí. A to byla náš na naše oblíbená sloučenina se čpavkem, kdy my jsme vlastně měli hydroxid mědnatý nebo nějakou měňnatou sůl, měli jsme říct modrou, a udělali jsme hydroxym jednatý, jo, takže měli jsme e, CuSO4 dvakrát, ne CuSO4, já vždycky píšu dvakrát tom CuSO4, protože samozřejmě tady je oxidační, celkový oxidační číslo je 2 e, minus a tady 2 plus, jo. a to jsme převedli na hydroxid, ono se to převedlo v reakci a hned to samozřejmě zreagovalo. Tady Tady minus, tady minus, ano, tady už je jenom minus, e, aby to bylo vždycky elektroneutrální, neutrální, takže hydroxym a ten hydroxym jednatý, vždycky má dva plus, jo? vždycky je tam jedna ta sůl, protože jsme ji převedli ze síranu jednatého, takže fungujeme v, e, v bázi e, Cu2+, takže to znamená oxidační číslo 2, a potom jsme pomocí čpavku plus NH3, který je ale nula má celkově, jo? Oxalčí číslo má jako nula, jo? on má celkový má nula. Jinak samozřejmě tady je nějaký parciální plus a tady je parciální minus, tady je to zvláště obrácený, dusík se píše vlevo, i když já bych si řekl, že by se mohl psát i vpravo, ale tady je prostě úzu, že čpavek bude vlevo, protože on má ten volný elektronový pár, ono potom zase dává do reakce, ale nakonec je plusovej, no ale zase třeba H2O taky, že jo, a tam se dává na H3O+, jo, tady máme amoniový on, jsme si říkali NH4+, a H3O+, oxonový on taky sík je vpravo, tady dusík vlevo, e, přitom dusík má elektronegativitu 3, a vodík má elektronegativitu 2,2, jo, takže by to mělo být teoreticky opačně, ale zase jsou 3, tak oni se tam o to přetahujou, nicméně amoniak se prostě z nějakého důvodu píš jako NH3, nicméně ten NH3, jak má ten volný elektronový pár, tak napadne ty d orbitály, ale i ty p orbitály. ty mědi, ty volný, jo, napadne je, takže, takže on udělá takový to, takový ten komplex CUNH3, H3N, NH3, bo. no, dobře, NH3, a NH3, kdy dá takzvanou dativní vazbou dva, oba dva elektrony dá do vazby. Tím se ale nějakým způsobem nemění moc oxidační číslo toho dusíku. Jo. Dativní vazby to úplně nedělejte, On si to zase může kdykoliv vzít. On je to jakoby... Uh, nedá se říct, že to oxidační číslo funguje je stejný jako opravdu jako, jako kolik je tam náboje v tu chvíli. Jo. Tam jde o to, jak ta vazba vlastně se stabilizuje, protože ačkoliv on sem dal vlastně čtyři elektrony, takže by to mě měl úplně zredukovat jo, na minus dva, jo, když byl dva plus ta měť, tak ona zůstává stále dva plus jo. ona zůstává jakoby stále dva plus, je to takzvaná komplexní součenina, která se dává v ligandové pole kolem centrálního atomu mědi centrálního uh, atomu ligandového pole a tady jsou ty OH-2, který mají potom minusu. Takže celkově je to elektroneutrální a, ten, a, tady se jakoby nezvyšuje uh, ani náboj, ani jakoby oxidační číslo, protože amoniak je nula, jo, takže tady jsou 4 čtyřikrát jako nula, jo, tady se ne, nezvyšuje jo, oxidační číslo. Ale dává to do vazby do těch D orbitalů, No to potom vypadá tak, že on si tady, on tady patrně už, je, je, jakož je to v CO2, tak tady ten elektron už bude, protože si to bere e, ten síran, respektive potom ten hydroxy, takže už je ten elektron tady a on si potom dává ty elektrony oba dva, jakoby do, ono se to kresí takhle, jo, do orbitalu vakantní 3P a 4D, ty mědi, jo. Kam to přesně dá? Do 4D a do 3P? Energeticky je to takhle, ale je tam více možností. Nicméně on tam ty elektrony dá, ale uh, ty elektrony nezvyšují oxidační číslo, protože to jsou, je to ve vakadních orbitalech a on si to zase, on si je tam jako jenom položí, udělá vazbu, ale zase si to kdykoliv může brát. Uh, a jelikož um, ligant je neutrální, v tomto případě ten amonia tak i ta měď je stále zůstává v oxidačním čísle 2+. Nicméně existuje tzv. Paulingův princip elektroneutrality, kdy se řeší, jak tam ty elektrony mezi sebou putují, mezi mědí, dusíkem, zase mezi dusíkem a mědí, ono to tam tak jako se furt plácá na jednu a druhou stranu, že pomocí síly toho ligandu se řeší, a pomocí jeho nukleofility těch ligandů, protože li, liga, ligandy musí být vždycky nukleofilní, dávají elektrony do vazby, tak se řeší, kolik těch ligandů se vlastně kolem ty mědi e, vytvoří, jestli čtyři, nebo potom u některých ligandů se dělá šest a podobně. Jo? E, takže to je tenhle případ, kdy oxidační číslo, koordinační součení zůstává stejný ale je tam, určitý, je tam určitý tah o ty elektrony na druhou stranu, ale je to zestabilizovaný komplex a celkově elektroneutrální a ligandy jsou, ligandy jsou v tuto chvíli, ten čpavek je jakoby neutrální, takže u mědí zůstává oxidační číslo 2+, plus a řeší to 2 plus jenom tyhle ty dva hydroxily, které jsou v oxidačním čísle 2 minus. Ano, takže tak to je. My tu měď právě třeba, když sloučíme tady ten, ten síran třeba s jodidem sodným, tak se stane to, že se vyloučí CUI, což je jodit mědnatý. Zase jo. CUI jodid mědnatý, tak pozor, tady musí být dva jasně dva, jo, aby to bylo elektron neutrální. Jodit je samozřejmě v sedmi třídě potřebuje jeden elektron, často je v mínus jedničce, ale může být taky v půl sedničce, ale tady je jako jodit, měď je slabší než jod, takže oni krade elektrony a ukradne každý jod si ukradne jeden elektron od mědi a je to jodit mědnatý, ale ten jody měnatý je nestabilní. Protože jod je poměrně veliký, oni ty jody to mají stejně těžký. Protože ten jod je veliký atom, uh, a, a ještě k tomu měnatý sloučenina, jak jsem vám říkal, on někdy tam ta sloučina si tam musí dát dva elektrony, ale on tam má jeden lichý 3D. On se rád mění na mě mědnou sloučeninu a v tomto případě opravdu dojde k rozpadu. Kdy vznikne CUI plus jod takže tady budou dvě CUI potom, jo, aby se to vyčísilo a, a tady se vrátí do oxidation čísla 1+, plus. Jo, do 1+, plus a jod, e, jod je, v, je v nule, jo, takže takhle se vytvoří poměrně rychle stabilní, stabilnější jody, mědný, nikoliv e, aby se tahali dva jody o jednu měď, tak, je, te, tak se tady z, z, se zoxiduje jod a zredukuje se měď. Takže měď je schopná oxidovat. Jo. U, samozřejmě u jiných halogenidů to tak jednoduchý nebude. Třeba u chloridu mědnatýho to takhle nefunguje. Chlorid mědnatý je poměrně dostabilní. Jo, CuCl2 se nerozpadá na chlorid mědný. Jo. ten se nerozpadá na CuCl protože chlor už je menší a už je vystabilizuje tu měď ale furt tady ty oxidační čísla nějakým způsobem takhle vidět, že se s tím dá pracovat. Jinak samozřejmě v přechodných prvkách máme, vždycky si můžeme spočítat, jo, ještě o těch komplexních, máme tady jiný prvky, třeba železo, jo. Železo je taky zajímavý prvek. Železo má elektronovou konfiguraci, kde má zase těch Raz, dva, 3. A potom má ještě pčkový. Jo, to má. A zase se mu tam vytvoří elektrony. Má tam 1, 2, a má raz, 2, 3, 4, 5, 6. Takže 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Jo, takhle by to mělo být. E, to znamená, je to železo, který má 26. 26 protonů a e, proto má 26 elektronů a ve valenční sféře má jakoby dva v ty poslední, ale celkem má 1, 2, 3, 4, 5, 6 plus 8 je 14, Proto je tam 14 v ty 3 d protože tohle je 4S zase a toto je 3D a toto je 4P, to je tam, to takhle se přechod přechodí, protože 3D má větší energii než 4S. A samozřejmě se to dělá tak, že vždycky elektrony jdou do těch nížší vrstev. No, z tohohle úplně není jistý jeho vaznost. Nicméně má tady poměrně dost elektronů. Paradoxně železo, železo tvoří oxidanční číslo. Ne vždycky se to dá úplně odhadnout, jo. Jo, nedá se to úplně odhadnout e, pomocí těch elektronů, v jaký oxidační číslo bude a do jakých se může dostat. Je tam spousta jiných vlivů, jo. ale dá se říct, že opravdu on m, má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 elektronové valenční sféře, ale to ještě neznamená, že všechny zlichuje, že všechny pře přeorganizuje a udělá oxidační číslo 8. Jo. To prostě neudělá. Jo. Jeho základním oxidačním čísle je plus, plus 2 nebo plus 3. A jak jsme si říkali u mědi, že vyšší oxidační číslo je méně stabilní než menší, tak tady to opačně. Oxidační číslo 3 je více stabilní než oxidační číslo plus 2. A to, právě, a to se neúplně dá vysvětlit tím diagramem. Nicméně energie těch elektronů prostě to experimentálně ukázala, že železnaté sloučení se velmi rychle mění na železité sloučeniny. A, ale taky jsou potom různý další jevy, kdy dochází ke komplexaci. A to železo se dostává do komplexních součení. My dokonce máme už náš známý ligand, nebo ligand, železo jako centrum ligandového pole, a máme tam. Tedy čárky jsou jako dozadu, tyhle jsou dopředu. Jsme si říkali. šest kianidů, vždycky přes ten uhlík je to vázaný, jo, šest kianidů, který se tam vážou právě na další, na další ty elektrony. Proto, takže on raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, protože má šest a on si je může, ten si může hodit do péčka, protože je to pro ně výhodnější, protože na rozdíl od mědí těch elektronů má v těch doorbitálech a anebo rozjede SK a udělá si jenom e, železnatou sůl, anebo si rozjede železitou, přepáruje si to. Nicméně tady je v oxy... ty, ty kyanidy mají oxidační číslo minus každý, takže už ten ligand je záporný na, rozdíl od toho čpavku. Takže to mění oxidační číslo, e, protože on aby to bylo elektroneutrální, tak on tam dává ty elektrony, ale díky tomu, jak je záporný, tak vlastně on tou záporitou zase tahá elektrony víc k sobě. Takže mění to oxidační číslo. Dalo by se říct, že by měl mít oxidační číslo plus 6, jo, jako by delta plus 6 v tomhle. Jenomže on se také nestabilní, jo. On ne, není stabilní, to není elektroneutrální molekula, tohleto. On, si, on to, jo, on by teoreticky to mohl, on těch elektronů má celkem ve valenční sféře, jakoby 8, ale takhle se to nezvládne. Takhle on to nezvládne. To železo je poměrně, um, nedá se říct, ušlechtilý kov, ale není schopen všechny elektrony dát do vazby uh, tímto způsobem a dává to tak, že se to celý zakomplexuje. A k tomu e, máme vlastně e, jakoby z začátku ta žlutá sůl, o které jsme se bavili, takzvaný hexakeno železna tam draselní. Má tady molítaj čtyři, čtyři draslíky, plusový, které mu pomůžou zestabilnit ten, e, ten atak těch kyanidů, který na jednu stranu dávají elektrony do vazby a na druhou stranu jsou záporný, takže oni potřebují, tak oni si elektrostaticky ty elektrony tahají zase zpátky. Nicméně, takže jemu potom stačí vlastně 2 plus mít, jo. Ačkoliv je šestivazný, tak má jenom 2 plus. A je tam 6 ligandů vo minusu, ale zneutralizuje se to jako vnitřně, se ten ionty, ty plusy a minusy zneutralizují ty jonty draslíku, což je vlastně naše žlutá kremní sůl K4FE k4FECN 6 která je poměrně dostabilní. A potom ještě dojde k tomu, že jsme si řekli, že pomocí železnatých jontů, to je vlastně analýza, že existují železnatý jonty že se železnatými to nedělá, ale ty železnatý tak rychle přechází na železitý, že vždycky tam nějaká těch železitých jontů je. Takže to modrá, modrá to na KFEFECN 6 krát. Kdy v této molekule se vlastně jakoby tyhle, ty, tyhle ty tři, tři draslíky zmizí, zůstane tam jedno železo místo toho, který dá vlastně těm kyanidům tam podstrčí tři elektrony, tři plus. Takže máme v jedné molekule železo v oxidačním stavu 2 plus, což vlastně. Uh, uh, vychází, když, když se ten komplex stavěl, tak se dávali kiany k železnatým jontům a ještě se k tomu dával draslík, uh, nebo draselná sůl, která to zestabilizuje a tím má K+. A když ty K+, jsou pryč, protože to železo vytěsní, respektive ty K+, jsou, protože ono je to většinou nějaký chlorid, tak ty K+, pozbírají ty chlory, protože radši budou KCl než FeCl3 a to železu nic jiného nezbývá, než vlastně nahradit ty draslíky a zestabilizuje ten systém až do takové modré berlínské modři. Hexakiano železnatamu železitému. Železnatan železitý. A to je jako by bylo jedna část molekuly a druhá je Fe3+. A zůstal tady železitý to draselný, je tam ještě draslík. Hexakiano, železnatan, to draselný. A FE3+, ten zůstane v 1+, samozřejmě draslík, ten toho moc neudělá. A v jedné molekule máme potom železo v oxidačním čísle 2+, a v oxidačním čísle 3, celkem je 6, plus, je 6 minus a oxidační číslo sedí. Ale ne vždycky oxidační číslo znamená počet vazeb. Jo? To takhle nefunguje. Tady je to právě krásně vidět, jo, že tímto způsobem se to nedá. Nedá úplně vysvětlit, uh, že by železo bylo v oxidačním čísle, v oxidačním čísle 6. Plus, jo. To prostě to železo to nedá. Jo. Uh, takhle ty elektrony, do ty, to by ty elektrony musel do ty vazby úplně pustit. Ale on je právě od těch kianidů spíš dostává. Takže on by šel. On by teoreticky měl jít do stavu e, mínusovým, jo. On by byl dva plus, tak by měl jít do čtyři mínus, jo. Takže on je jakoby v určitým stavu ve čtyři mínus, ale tomu samozřejmě taky není stabilní, takže on ty elektrony zase vrací a také se zestabilizuje ta vrstva do toho palinková principu a kianidy mají určitou sílu jí, e, jinou, jsou pevnější. Kyanidy ze železem dělají tu větší pevnost, než, než třeba právě z mědí am, a amoniák. E, a proto ta, té, ten komplex je velmi stabilní, ten, ten, náš komplex se nám e, v, v kyselém prostředí úplně rozpad. Tenhle ten stabilní komplex, e, protože kyanidy jsou velmi silnými ligandy, stejně jako třeba oxid uhelnatý. Ale oxid uhelnatý je e, neutrální ligand a kyanidy jsou záporní ligandy. Protože samozřejmě to vychází asi z, z elektronů z elektronu v tom kyanidu, že? Jo? Tady máme kyanid raselný, ale máme oxid uhelnatý jako samostatnou molekulu. Takže to by bylo tak, jenom tak, abyste věděli, jak to trošku funguje v těch komplexech, že se tam ty elektrony tahají, stokají se tam, potom se zase redukují, jako by to železo ty kyanidy chtěly zredukovat. Ale samozřejmě to pro něj nemožné takhle fungovat, hlavně to donorová vazba, takže on si to zase tahá k sobě. Ale na druhou stranu, na druhou stranu chce, jelikož jsou západní oxidační čísle, tak se tam nějakým způsobem stabilizuje ještě s tím oxidačním číslem minus 6 celkem, železo bude mít 2 plus a bude tam ještě jedno železo se tam přifaří 3 plus draslíkem anebo 4 draslíky. Uf, tak to je k tomuhle. Nicméně, my si můžeme tady odvodit. Máme tady na druhou stranu, železo se nedaří nějak moc vazit do opravdu plus šestky a podobně. Musí se také zestabilizovat. To takový osmium je pod železem. I rudhénium. A ty už běžně dělají 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mají stejně jako železo. Má osm valenčních elektronů. Ale osmium a rudhénium jsou zase větší. Mají zase ty orbitály dál od sebe, ty d -čkový. Dá se říct, jak už jsem to říkal, jo? jednou, že um, od toho jádra, jo? když si tady představíme právě to železo, tak železo je třeba, já nevím, takhle veliký FE, rudénum už je takhle, a osmium je takhle, jo? třeba veliký osmium. A jsou pod sebou, jo takzvaná skupina toho železa. Jo? A zajímavý právě je v tom, že, ty, že když tady budeme jádro, plusový jádro nějaký, plus, jo, je tam 26, 26 plus, jo, tak, tak, kolem lítá celko je v těch orbitalech nějaký 26 minus v tom železe. U Rudhenia, ale už je jí 44 plus. A takže tam už musí být 44 minus kolem. A u osmě je 76+. Plus. To znamená, kolem lítá 76 minus. A tam jsou různé vrstvy, že jo, jak jsme si říkali v těch orbitale. Ale ty poslední vrstvy furt jsou po dvou elektronech, jo, maximálně každý orbital. Takže se to nafukuje a tím se zmenšuje, e, je tam vě, je tam větší vzdálenost mezi jádrem a elektrony na konci. Takže on už ty elektrony dost špatně kontroluje. Jo? On je dost špatně kontroluje a oni se mu začnou vazbit. A vazbej se mu až tak, že na to, že máme třeba jenom oxid železna, železitý Fe2O3, tak máme oxid osmičelý. Tam máme konečně to i ičelý. Máme, tady máme 3+. Plus. Železo si prostě nepustí, hlídá si ty elektrony, jenom jde do těch koordinačních vazeb, protože má d ale osmium si udělá opravdu, nebo udělá kyslík, mu to udělá. Udělá oxiační číslo, je to jeden z mála prvků, který je schopen uvolnit 8 elektronů do vazeb tak, že e, s elektronegativním prvkem a vytvoří oxiační číslo 8 po zrudhení čelí, osmičelí a potom ještě další, některé prvky to zvánou, ale už jich není jich moc a jsou po mě obskurní, nedá se s nima moc dělat. Oxid osmičelí se ještě dost používá, protože je to silný oxidační činidlo. Ono se mu to zase tolik nelíbí. Takže když může, tak velmi rychle ty kyslíky dává, ty čtyři kyslíky dává někam do vazby. Je něco jako ozon, jo? velmi rychle jako oxiduje. Nebo manganistan, jo? je velmi, na velmi jako manganistan je strašně silný oxidační činidlo, jak jsme si říkali. Takže tady je čtyři kyslíky, čtyři čtyři kyslíky, které jsou Oni, nemusí, oni jsou jakoby lichý, protože oni jdou rovnou do vazby a vyredukovává se osmium. Jo, třeba už jenom z reakcí s vodou, jo, prostě dochází někdy, k, proto je to v takových ampulích, aby k tomu nešla vzdušná vlhkost. Jinak je to takový mléčně bílý, taková látka uh, a se zpátky osmium. A je to proto, že ty elektrony tady jsou ve vel, uh, už ve větší hru, jako ve větší valenční sféra už je poměrně má velkou plochu, velkou kulovou plochu a začíná se to jako rozesvětlovat. Mezi těma elektronama mají větší vzdálenost uh, v těch větší valenčních sférách. Jo? Nejsou tak nahuštěný, sice jich je víc, ale na větším prostoru. A On si je začíná kontrolovat, takže on je sice do reakce pustí, ale poměrně rychle e, si je někdy zase bere zpátky, závisí na těch podmínkách. Jo. E, tím je hodně známý právě olovo, který má 82. Jo, a který už je tak, který, který 82 má olovo. Protonu. A samozřejmě má 82 elektronů a ten už je tak veliký, že už ty elektrony vidí, začíná vidět, protože mu prosvítají mezi těma jinýma elektrony, protože je to velká kulová plocha a těch elektronů je tam furt jenom po dvojčkách v těch orbitale. A to začne si toto jádro zase zpátky kontrolovat, protože samozřejmě elektrostatická síla roste celkově, protože uh, těch plusů, těch protonů v tom jádře přibývá. A olovo se stává poměrně dost nereaktivním. A když se zoxiduje, tak se zoxiduje jenom díky tomu, že už má ještě dva elektrony další už ve, ve, ve vrstvě P nebo v, v šestý periodě a má dva s 10 de, de, elektronů v D a má potom dva elektrony už P. -čkách. Proto dělá proto, jelikož už je takhle vymakaný, tak vlastně to olovo má. Raz, dva, čtyři, pět ty Dčka, a do toho má ty P. A on má vlastně, tady má dva, tady to má celý zaplněný ty D, a tady má po jednou P. To je 4S, 4S, 3D, 3D10, 4S2 a 4P2. E, Jo, a on díky tomu si buď to ten elektron, to olovo si ho přetáhne a zvýší si jakoby vaznost s tím, že ho dá do toho posledního péčka, který má volný. A díky tomu to olovo se dá zase na od toho železa, kde se to nedá úplně jakoby, na první pohled vidět, tak u toho olova u toho olova vlastně dochází k tomu, že olovo může být buto má tam ty dva volný v P, tak je dá do vazby a, a má celkem 2 plus oxidační číslo. A nebo dá do vazby další, dá si tam do, elektron z sk, takže má celkem 4 lichý potom. A tak dělá ještě oxidační číslo 4. plus. Samozřejmě je to kov takže on nepůjde do záporu. On půjde ještě furt do kladu. Jo? Ten, tady, už, tady už se záporem dole je problém, protože už je tam tolik elektronů, že to jádro je že hodně špatně kontroluje. Nicméně trošku se kontroluje právě tím, že bude hustota v těch... 4 plus, olovnatý a olovičitý sloučeniny, jo. Ale taky rádo je právě stabilní v PB0, protože, protože si kontroluje ty elektrony tím, že hustota těch elektronů v těch valenčních sférách, jak, je, jak se to nafukuje, celý ten atom je potom menší. Takže to jádro je, má 82 plusů a ty elektrony si dokáže už zase stahovat trošku zpátky. Samozřejmě, že zase se ten atom jakoby k sobě trošku přirazí, jo, protože na rozdíl třeba, dá se říct, že olovo je menší než třeba cézium, tady mám 55, protože je na stejné valenční sféře, ale olovo má 82, cézium má 55, takže 50, 55 se k sobě mým přitlačí elektronů a protonů než, než 82, jo? takže to je, od, to je tohle. Jo, takže to je vysvětlení těch oxidačních čísel olovnatý olovičitý, jo? díky zase tomu, že má dvě v Pčkách, dvě v S a dečka má celý zaplněný. E, olovnatý součiní jsou taky velmi zvláštní, hodně barevný a velmi e, zajímavý. E, jinak ještě ještě kromě teda toho olova, máme tady stříbro, zlato, to jsou velmi ušlechtivé kovy, stejně jako měď, oni právě si zabudovávají ten jeden elektron z toho SK do toho D, protože oni mají D9, tak si udělají D10 a jsou proto ušlechtilé kovy a velmi těžko reagují. On se jim nechce moc prostě reagovat, jo. Ale když už zase zareagují, tak jsou to pěkný součeniny. Ale když jsou to kovy, tak nakonec reagují, jo. Nakonec všechny kyseliny, kyselenotvorný prvky, ty kovy nakonec nějak začnou rozežírat. U toho zlata je to trošku složitější, mě schopná rozpousit dusičná a horká sírová, u toho zlata už je to směs chlorovodíkový a dusičný, kdy dojde k tvorbě takovému chloridu nitrosilu, který vytváří, který tepe nachlorovává to zlato na chlory zlatitý, takže tam totiž je takzvaná lučavka královská, což jestli vím, tak to je jeden poměr 3 HCL a jeden, jeden, jeden poměr dusičník kyselný, vzniká takzvaný chlorid nitrosilu a ten chlorid nitrosilu by měl, já teď počítám, jo, plus 2 H2O a plus chlor se uvolňuje ještě. Teď by to mělo být. A to je lučavka královská, tři poměry kyseliny chlorovodíkové, jeden poměr kyseliny dusičný. A ty společně jsou schopni vytvořit takový meziprodu chlory což znamená, že se um, jakoby na vyredukuje ten dusík na menší oxidační číslo zpětky. a na nějakou uh, 2 minus, 1 minus, asi trojku, ano, tady máme oxidační číslo 5 u dusičný, Dusík je schopen udělat oxidační číslo 5, protože kyslíku mu seberou ty elektrony. Tady minus 1 a tady máme plus 3, minus 2, minus 1, aby to bylo elektroneutrální a tady máme nulu. Takže dusičná zoxiduje chlorid na chlor, zredukuje se na nitrosil, schloruje se to na chlorid nitrosilu a tenhle ten chlorid nitrosilu je schopen... Reagovat se zlatem, které je velmi netečný prvek, a vytvořit takové jakové, jako základní součinu chlorid zlatitý. Jo. Zase zajímavé je, že e, stabilní součiní zlata jsou e, trojky na rozdíl od mědi, kde je dvojka. Přitom jsou ve stejný oxidační, oxidační jevech. Ale je to tím, že zase on si, zase jo, e, on si to zlato. Zlato. Zlatíčko. Zlato má. Raz, dva, 3, 4, 5 A tady má ty orbitaly P. Je to teda už skupina 6, takže tady si napíšeme 6S, 5D, přechodný prvek, musí doplnit, dodělat hladinu 5 v D orbitale a 6P. A ty elektrony tady má, samozřejmě raz, dva, tady má 9, stejně jako měď, 7, 8, 9, jeden má lichej a tady má volný péčka. Takže on udělá to, že on je schopen i tenhle ten elektron přesunout teda sem, ale měl od, od, mědi, takže tady se vyskytne další takový elektron z tohohle, takže má vlastně tři lichý elektrony a může udělat ten chlorid zlatitý, ale měď vám chlorid měditý neudělá, udělá vám jenom CuCl2, prostě jako by ten jeden elektron už do ty vazby z těch tří nedává, jo? Je to zase pomocí těch energií. A zase je to kvůli tomu, že zlato je větší. A jak je větší než ta měď, tak už má menší kontrolu nad všemi elektrony. Ty valenční sféra už je tam šestká, u mědi je čtvrtá, takže už je více zase ty oxidační čísla stejně jako u osmiá, kdy u železa končíme na nějaký trojce většinou, u osmiá jdeme prostě na to osmičku, ale jinak má stabilně osmičitý než osmičelý, ale osmičelí jsou známí, stejně tak čelí, jo, třeba i um, zajímavé je, že vlastně jak stoupá vlastně ta velikost těch prvků, tak se do reakce dostávají i vzácné nebo nereaktivní uh, prvky, helium, neon vůbec nereagují, argon taky ne, krypton začíná trošku reagovat a u, ksen, u xenonu se dá taky vytvořit různý floridy xenonu a taky se dá vytvořit třeba oxid ksenoní čelí, jo. ale jsou to obskurní látky, poměrně dost samozřejmě oxidační činidla, protože ani jenom se to nelíbí ten stav, ale zase to o ty velikosti to atomu, kdy vlastně ty elektronovy, ačkoliv má oktet, tak on ty všechny, on těch osm elektronů vlastně pustí vlastně, on má oktet a ještě má, on má oktet a ještě má vlastně jako ty deodby tady zaplněný. Tak všech 8 elektronů z toho základního oktetu, to je zase jen kvůli tomu, jak jsem vám říkal, jo, aby to bylo v ty, jo, když tady bude xenon, když xenon, tak jeden kyslík bude tady, jeden kyslík bude tady, jeden půjde a dozadu, a tady bude další kyslík. Jo. Prostě stane se z toho zase ta trigonální pyramida, což je takové jako ve tři rozměrným prostoru se ty kyslíky tam dobře sladí s ksen ksenonem a jsou schopni nějakým způsobem trošku zestabilizovat tu strukturu. Proto zase jenom ten oktet nikoliv, e, ne, takže ty D-orbitaly už se nevážou. Jo? I když tam je spousta ještě elektronovivalenční sféře, tak už do vyšší oxidační čísel než 8 to nejde. Takže to máme e, ksenon, máme tady ta osmičely, manganistý, hypermangan, manganistan drasený jsme si říkali. Všech, všechny elektrony z manganu jdou do vazby na železa, protože mangan je, men, je, sice to větší prvek než železo, ale na stejné valenční sféře, takže má míň protonů a ty elektrony si míň uhlídá. A jelikož mangan, on je to taky tím, že mangan má ve valenční sféře pět, d orbitalu, a, a pět elektronů v d orbitalech, takže má všechny lichý. A k tomu má ještě, může si vyhyb, jo, takže ten, takže ten manganistán si udělá to oxidační číslo 7 docela v pohodě, na rozdíl železa, protože manganistán má zase, jo, ty d orbitaly, a ještě ty p, víme, notoricky 1S, 5D, 3P a manganistan je teda 4S, 3D, e, notoricky, no dobře, 3D a 4P. No a on ty elektrony má jich 5 v pět D orbitalech, takže má všechny lichý. Takže zase pro ně lepší je začít vazy, vazbit je to pro něj energeticky zajímavější, ale je to po pokusech. A tenhle ten jeden čtvrtý, čtvrtý to 4S, se přesune do 4P a má rád, 2, tři, 4, 5, šest, sedm elektronů a když k němu přistoupí kyslík, tak takový kyslík si to manganistan teda podá, jo. Ale, ale není jak oxid osmičelý, protože oxid osmičelý má oprvé, o, elektron navíc, takže tady jenom sedm, se, může být jenom sedmivazný a musí to být s draslíkem třeba, manganistan draselný, KMNO4. Ale je velmi podobný v chemii o SO4, jo, oxidu který je tam samozřejmě o skupinu už vedle, a, protože má o jeden elektron navíc, takže tam už, e, tam už dochází k tomu, že on tam má ještě jeden elektron v klině v tom péčku. A ale mají podobný, ale s, s manga, hypermanganem s manga, se dobře pracuje, jsou to fialový krásné krystalky, ale u toho oxidu osmičelího to je strašně nebezpečná sloučenina, protože vám může se osmů dostat až do očí, jo, prostě není to úplně, takže vždycky oxidace s hypermanganem se dělá líp než s oxidem osmičelím. Takže to je zajistka toho manganistanu a zajistka samozřejmě tady má teda plus sedm oxidační číslo, teď to teda píšu, teda, No, může to napsat samozřejmě taky plus 7. No a ještě jedna taková, ještě možná, no, ještě stihne možná takhle dvě zajímavé věci. Takže to je rozdíl mezi a oxidem osmičelím. Tady je samozřejmě plus 8 na tom osmiu. Jo, Jo, na tom je 8 plus 8, protože tady je u 8 je jeden elektron navíc, ještě tady do, té ty hladiny, jo, tady ještě je to 4 P. Ale není to 4 P, u 8 je to 6Pčko, 5Dčko, 6 P, 5 D a 6 S orbital ve valenční sféře. Takže to je tahle věc a potom ještě tady máme rychle kyselinu třeba sírovou. Kyselina sírová je zvláštní, že síra je velmi agresivní, stejně jako kyslík. Ale přesto nakonec podlehne samozřejmě tomu kyslíku a, jenom jedna vazba. A udělá, protože má jenom 6 elektronů, kysenu sírovou, H2SO4, kdy má síra tady plus 6, tady je minus 2, minus 2, minus 2, plus 1, plus 1. Bodík, Jo? E, a zase kysík minus 2. Celkově to elektroneutrální. Síra má padesát 2,58. Má elektronegativitu 2,58. A kysík má 3,5. Takže přeci jen ten kyslík tu síru přepere. A to oxidační číslo si natáhne si ty elektrony k sobě, takže se dostane do záporného oxidačního čísla a síra podlehne a je v oxidačním čísle 6 ona má šest vánočních elektronů, ono se jí to hodí, ona si to, ona si to zhybridizuje, ten, ty, ty, ty a to S si hodí do P, to je elektron a nakonec to má všechno lichý. A jak jsme si říkali, tady je vazba P, tady je vazba P, tady je vazba Sigma, tady je vazba Sigma, tady je vazba Sigma, tady je vazba Sigma. Jo, takže to je jenom takový opáčko. Dvojní vazby jsou kratší, protože tam ty tam ty, tam ty p-orbitaly P Očka a p-orbitaly S se překrývají na dvou místech nahoře i dole e, proto musí být ty jádra blíž k sobě než je třeba překrytí jenom e, pomocí osy x, kde můžou být dál od sebe jo? takže oni se musí k sobě tady mají menší, menší vzdálenost Jo, než tady L1, L2, jo, takže to je té P to je té Sigma vazba. Samozřejmě ta Sigma vazba se ty P vazby musí. Podřídi, takže se taky zkrátí. Jo. A dvojná vazba zase má svý nevýhody, že ona, jak má hodně elektronů kolem sebe, tak to není vždycky úplně stabilní. Tady vlastně je to stabilnější i pro ten. Ale kysík je malý, tak on ty dvojně vazby rád udělá. A ta síra je větší, takže už nerada dělá dvojní vazby. Takže síra, kysík existuje v molekule O2, ale síra nerada existuje tímto způsobem. Je pár součení, kde teda existuje dvojnářství síře, ale většinou se řetězí na S8, na, na O2, kde má ty vazby, uh, už jsme si taky říkali, má ty vazby 1, 2 3, 4, 5, 6, 7, uh, 4, 8. Sír se tam vejde dokola a díky tomu se spevní ta síra moje oblíbená síra. Jo, místo kyslíku je tady síra a ta síra už je pevná a stabilní, ale ráda taky reaguje. Jo, furt má ty vlastnosti toho kyslíku. Jinak samozřejmě, no, takže to je kysena sírová. Zajímavé, že je kysena siřičitá. Kysena siřičitá. Jo, máme kysenu sírovou. A máme ještě kysenu H2SO3. to je 4 plus, ta je 6 plus, ta síra. A zajímavé, že ta siřičitá není tak stabilní, raz, 2, tři, 4, i když by mohla, ale není tak, protože ona se musí, musí se všechny ty elektrony dát do lichý, do lichý sféry a pro ně už je jednodušší udělat vlastně. Um, udělat vlastně, a jakož má i volný orbitály, tak, protože síra je větší, kysí orbitály nemá, tak ona je schopná všech 6 elektronů dát do lichých orbitalů a udělat e, jakoby 6 vazeb, což e, e, je pro ní lepší, než mít jenom e, jakoby e, kdybychom to tady nakresli, tak by to vypadalo e, H2SO3, vypadalo by to takhle, jo. Měla by čtyři 4 vazby jenom. A 4 vazby sice ono to vypadá 1, 2, 3, 4 u ty síry, ale Jo, že by to mohlo vypadat 1, 2, 3, 4 ale nebyly by všechny lichý a musí být lichý, jinak se do vás by nedostanou ty elektrony takže oni se musí stejně e, přeskupit a když už se budou přeskupovat do těch D orbitalů aby to celé vůbec vyšlo, a, tak už tam dají i ty dva z S takže udělá radši oxidační číslo 6 než 4 jo, protože e, když si vezmeme síru tak stejně jako kyslík. Když si vezmeme, tady máme, takhle to uděláme. Kyslík o, o má raz, dva, raz, dva, tři, čtyři elektrony, tady má vrstu 2S, 2P, ta má 4, takže dvojvaznej. Dva lichý. Může dávat do vazby, ale většinou tahá elektrony, takže je v, v záporným, minus 2 nakonec. Jo? Ale, už tak, ale může být i v plus 1, třeba, nebo minus 1 může být. V peroxidu vodíku je minus 1 e, peroxid vodíku, anebo může být právě v oxidu fluoru může být plus 1, jo, OF2. Jo, ale skoro ne, ale uh, jinak skoro uh, se takhle nedělá. Síra má to samý, ale má to v vrstu níž, takže ta má, uh, má tam ty P, ale už tam má vakadní uh, Dčka. A ještě tam má samozřejmě Sko další, takže ona má už větší prostor, je větší. Takže má 3S, 3P, 4S, 3D to 3D znamená, že ona si klidně, ona si ty elektrony tady jaké rozmázne. Bo to si to dá do SK, nebo si to dá takhle, jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Pro ně je to lepší, než být ve stavu takhle, protože taky byla dvojvazná. A čtyřvaznost tady moc nejde. Ona by si, ona by si musela jeden elektron hodit sem. A pro ní už je lepší to celý vlicho, jo, dát do lichých, Takže pro ní je stabilnější oxidační číslo 6 než 4 což je, zase se to zjistilo pokusem, protože člověk by to třeba takhle hned nevěděl. Jo? Takže kyselina siřičitá je nestabilní, rozkládá se na oxy siřičitý, kyselina sírová je stabilní. Jinak samozřejmě síra může dělat i oxidační číslo minus 2, stejně jako kyslí, takže stejně jako je H2O, tak je H2S syrovodík, jo? a jsou sulfidy, na, NA2S, sulfid sodný a podobně, stejně jako uh, voda, jo? Takže e, v tom je podobná, ale síra už může i do plusových čísel e, díky orbitalům a díky tomu, že je větší až už tolik nekontroluje ty elektrony, kyslík půjde maximálně do oxidní čísla minus jedna a to jediný flor hmot vezme. Síru už může e, napadnout flor, kyslík, všemu e, už i dusík může napadnout síru. Tak. A, mm, no a potom ještě se vrátíme k tomu. Uhlíku, e, Video nám už pomalu asi bude končit, takže ještě takhle, narychlo. Uhlík která máme čtyřvazný, e, máme teda v plus čtyři, anebo v minus čtyři. E, většinou jsou to parciální, parciální e, náboje, protože uhlík dělá uhlovodíky a ty uhlovodíky už mají e, tu elektronikavitu velmi podobnou, jak jsme si říkali. Nicméně existují oxidy, třeba oxid uhelnatý, kde um, raz, dva, tři, čtyři, kde uh, je uhlí dvojvazný. Samozřejmě ten kyslík si tahá ty elektrony do plus minus 2, a uhlík je tady v oxidačním čísle plus dva. Jo? Takže uhlík může být v oxidačním čísle plus 2 a uh, v mí, v, m, takže v minus 4 většinou může být v těch karbidech. Uh, nebo i silicidech, jo, existuje SIC, karbid křemíku, SIC. Tak u SIC je jasný, že křemík má elektronegativitu 1 na 9 a uhlík má elektronegativitu 2 5. Takže je to napsáno správně, SIC, C je vpravo, křemík je vlevo. Elektrony jdou tímto způsobem, tady bude parciální záporný náboj, tady bude parciální kladný a zase to karby křemíku tam už se nedá přesně víc, kolik těch křemíků se na to bude navázovat, ale mu, jako třeba u toho CAC2, tam je to jasný daný, že CAC2, že tady je 2+, plus a tady je... CAC2 e, minus mm, CAC2 minus 1. Jo, takže on tady má, jakoby by měl mít minus 1. Proto je dvakrát minus 1. Ale on je, on je vytvořený. Je to taková struktura, trouhelníková, nebo si tady dáme větší karbid vápníku je to jedna z molekul, která, když se vytvoří, tak už konečně začne být uhlovodík, ale zase při obrovský teplotách. Ty energie vazemných se musí neřídit a při těžkých teplotách a potom už začíná s ním být radost. Ale donutí někdy prvky k vazbě, to je teda něco, třeba uhlík. Jo? A on ten uhlí on ten, vychází to vlastně z acetylidu, kdy Uhlíky nemají mezi sebou si oxidační číslo žádný nedávají, ty mají jakoby 0,0 0 a jedině tenhle ten uh, má jakoby minus 1 a ta plus 1 má vodí a plus 1, takže ten acetylit má jakoby dohr, dohromady, jo. takže ono se dá říct, že to je jako uhlík celkem s minus dvojkou. Jo. Ono to tady u toho acetylidu si ještě vysvětlíme, nicméně ty, uh, to jsou důvody, ale máme tři, potom ten acetylit a L4C3, kde už to docela dobře vychází, kde máme minus 4 a máme uh, plus 3. A takže můžeme plus 2 oxidu u křemíku u jsou spíš do minusu. Ale ne vždycky počet vazeb znamená stejný počet oxidačního čísla. Jo? Není to vždycky úplně tak, to už jsme si říkali i u kovalitní vazeb, u těch železnatých solí. Takže takhle to je. A e, u těch uhlovodíků a u těch, u těch prvků s uhlíkem si budeme ještě povídat. Uhlík je samozřejmě e, stabilní i ve vazbě C0. Je to daný tím, že. C0 je pro ně velmi stabilní, uhlík se skoro nedá vazbit, když je ve základním struktuře, proto ho musíme dostanežit do vazby při 2000 stupních s vápníkem, s oxidem vápenatým, aby vůbec došlo k vazbě, protože uhlík sám o sobě je, on se dělá do takových jakoby šesti hranů. Jo, a v těch šesti hranech, on je velmi stabilní, to je velmi stabilní uh, uh, věc. Něco jako ty čtyřstěny, tak tady je velmi stabilní jsou i šesti hrany, jako je třeba benzen a podobně, ale tady nejsou ty vodíky, tady jsou všude úlíky. A oni sebou někde mají s sebou dvojnou vazbu, někde mají jednoduchou a vytvářejí takový grafity, klastráty nebo i diamant potom z větší hybridizace. Tady, tady hybridizace SP2, ale může být se SP3 při větší tlacích a to jsou velmi stabilní látky, kde ten uhlík je tak zestabilizovaný, na třeba od S8 jenom, jo. tak tady je C mraky, jo. Takže, takže, ten uhlík je tak stabilizovaný, že i s kyslíkem se mu uh, velmi špatně oxiduje a uhlík zapálit není taky žádná radost, proto všechno, všechny ty vazby, vše, o kterých se bavíme, už mají v sobě hodně nakumulovaný energie z těch prvotních prvků, které se museli slučovat. Ono i sloučit třeba jenom olovo se sírou, jo? PB plus S, kdy olovo, samozřejmě kov, olovna ty olovičitý, to jsme si říkali, že má ty čtyři elektrony do vazby, tohle to má plný ty deorbitry, tak s tou sírou, která je teda, bude dvojmocná nakonec, protože olovo sebere ty elektrony, tak tady má olovo nulu, síra má nulu a udělat z toho PBS je, musíte rozstavit to olovo při nějakých 300 stupních, dává do toho tu síru, ale podaří se nakonec při těch energiích udělat minus 2 a plus 2. Ale s uhlíkem ta energie musí být o hodně větší a u dusíku ještě větší. Takže dusík Fosfor má už víc valenční elektronů, takže může dělat s kyslíkem a podobně, už zase stejně jako síra, už je víc ohrožená tím kyslíkem a dělá různé kyseliny fosforeční a podobně, kyselina dusičná existuje taky, ale a máme teda stejně jako fosfor, můžeme mít trojku, pětku, oxidační číslo do plusu, do minusu u dusíku máme až minus tři. Zajímavé je, že máme, jo, že máme třeba NH3, ale máme HN3, je to obráceně ten dusík, nicméně tady měl mít skoro minus tři, tady má můžou mít i oxidační čísla, která je, ten každý dusí může mít trošku jiný oxidační číslo a celkem mají jenom plus jedna třetina, jo, ale je to tím daný, že ten dusík se vazbí sám ze sebou, takže, e, protože on je v takovým uskupení, uskupení, e, v takovým hle, kdy vlastně on, raz, dva, tři, tři takhle, pět, takhle, Takhle je to. A teď každý ten dusík, a tady je, teda du. Raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět. Takhle by to mělo být. Dvojná vazba tam jde mezi dusíkem a tím. A, a dostává se k tomu, že, e, že si ten náboj mezi sebou vlastně jako rozdělej. Ten oxidační, oxidační číslo, to oxidační číslo. Což může být ten náboj, vlastně zápor. Takže tady jenom ukradnou jeden elektron, minus jeden, tady se stane plus jedna, ale tady tři dusíky se o to poperou, takže nakonec celkový oxidační číslo na dusíku je plus jedna, tři, jedna třetina. Jo? ale ono na každém dusíku je to oxidační číslo potom trošku jiný, jo, protože ono se to tak spojí. Takže to jsou amoniaky, azidovodíková, azido, azido azoimit je to, že dva dusíky jsou imit a tři dusíky je jako azoimit. Takže to je ještě tahle ta věc a e, máme tady boritý, boritý je třetí, e, protože má tři, e, takže boritý jsou čininy, fosforeční e, jsou stabilní, kyselina na rozdíl od kyseliny dusiční je stabilní, má pětku ale může mít taky trojku. Stejně tak, jako máme NH3, tak máme fosfit, e, pH3, e, fo, e, takzvaný. E, Fos, fosfan, fosfan, jako amoniak, tak fosfan. Jo, taky plyn, ale už má úplně jiný reakce, rozpouští se ve vodě, eh, hydrolyzuje na kyselinu f, eh, fosforitou a potom kyselinu f, fosforečnou, eh, se oxidujou. Protože na rozdíl vodusíku, jako s vodou eh, vytváří to fosfo, eh, teda ten amonium, NH4OH, tak eh, fosfan už je napadnutelný, nukleofilem OH-, protože má ty D-orbitaly. Fosfan už nemá takový to oxidační číslo, minus 3, jako má ho tam, ale spíš takový, protože fosfor má 2,19 a 2,2, 2, takže oni mají, skoro, oni mají skoro kovaletní vazbu. Takže tady už je, dá se spíš říct, že u, fosfor, u fosfanu už je D+, už je tam, a u vodíku je D-. Jo, proto tady už ten vodík je na pravý straně a fosfor na levý, protože Fosfor už má menší elektronegativu, o maličku, taky 2,2,2,2, ale jsou tři, tak oni se oni tahají a, a mezi kyslíkem a fosforem je taková en, stabilní energie, že velmi rychle to prochází k hydrolizaci a potom ještě se to dá zoxidovat. Dále, jo. takže fosfán, e, máme chloridy fosforu, e, můžeme mít fosfority, fosforečný, jinak teda hlinitý, to jsme si říkali, protože má tři elektrony, e, no a tímto tady asi, tady je rtutní, rtutnatý, zase je to závisí na tom, tady se ty prvky, jak se stabilizují ty d-orbitaly, ty s-orbitaly a, e, a poslední prvek je uran. 92, který už se rozpadá na rozdíl od olova, má o 10 elektronů víc a protonů a už je velmi, velmi nestabilní. Takže se rozpadá, ale velmi pozvolně, takže existují uraničité sloučení, uran, uraničité a uranové, jo? a i uranité, jo? ale tam ten má ještě další 14, 14 elektronů v F-ku protože už je to sedmý číslo a má šestky F. -ka. Tak tím bych dneska pro ty oxidační čísla asi skončil. Bylo to na dvě videa. Snad jste trošku pochopili ten systém, těch oxidační čísel znova záporný. Kradou elektrony kladný. Dávají elektrony, takže tady je vlevo je. Jsou spíš kladné prvky a tady jsou spíš záporné prvky mezi sebou samozřejmě pracují, protože plusy a minusy se přitahují, čím je prvek větší, tím už je víc vazebnější, ale nebo taky může být na druhou stranu víc už stabilní, jako je zlato a olovo třeba, nebo můžou být i ty prvky ušlechtilé. No, protože závisí na tom, jak ty orbitály kolik elektronů tam mají, kolik mají lichých elektronů, který se můžou vazbit. Vznikají komplexní součeniny, které ale nemusí měnit a většinou nemění, komplexní součeniny nemění oxidační číslo, ale, ale zvyšuje vaznost a zvyšuje jako jiný uspořádání těch elektronů, protože, protože, tam dochází k nukleofilním reakcím, co jsou ligandy a zvyšuje se určitý parciální, parciální číslo na tom, na tom centrálním atomu, ale nezvyšuje se většinou vždy oxidační číslo. Zvyšuje se on tehra, když ty ligandy jsou záporný, ale to je zase té hra, když, když nejsou neutrální, ale to se většinou stabilizuje jen tam a kolem. Takže, uh, u těch kovalit, takže nedá se říct, že kolik je vazeb, tolik je oxidační číslo. Není tomu tak, u kovaletních je to velmi, velmi, znát a nebo i tady je to velmi znát uh, u toho azidovodíku třeba a podobně. Uh, takže tady je vždycky draselný, sodný, vápenatý, barnatý, beronatý, hořečnatý a potom máme už tady vanadiční, protože pětka, protože má pět, chromy, chromy, chromový, e, jo, prostě jsou ch, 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 chromový sloučeniny, protože mají šest elektronů, manganisty mají 7 železo, ale už nebude dělat z, z železí čelí, ten skončí paradoxně na dvojce, na trojce, protože uprostřed a už si začíná ty elektrony hlídat ale přesto to není ještě ušlechtilý kov. Jo, kobalt, nikl, měď, zinek už zase dělá malý oxidační čísla, protože už se mu doplňují ty deorbitaly. E, u větších prvků už zase mají, ale jsou větší ty elektrony, takže větší ty elektrony obaly, takže se opravdu může stát, že všechny prvky, všechny elektrony ve vanší ředají. Do do by jako je osmičelí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rudhení čelí dají všechny e, do toho A zase víc jak 8 už jich nemají, takže plus 9 nebo minus 9 neexistuje, existuje tak plus, minus 4 a plus 8 a zase rtuť už zase dává jenom 1, 2 a z těch zásných plivnů můžeme reagovat s ksenonem, který je veliký, tak ty elektrony už si tak nepohlídá takže to by bylo dneska pro nešek vlastně vše, urán, poslední prvek stabilní má o 10 elektronů víc než olovo, je o vrstvu navíc a na rozdíl od olova, kde vlastně většina rozpadových řad od uranu končí, protože olovo má právě si hodně hlídá ty elektrony, protože už, je, už ty elektrony jsou daleko, ale má poměrně velký, velký, tam je to malá hustota těch elektronů, takže si to zase prosvítá, to, ten, to jádro na ty elektrony v té šestý sféře vidí. Takže si to pohlídá, ale ne vždycky to jde. U uranu se spíš už rozpadá to jádro. Začíná se destabilizovat to jádro. Protože v tom jádru je 92 protonů a jsou je tam mraky neutronů. A to jádro se začíná rozpadat, drží po sobě. Ty plusy, totiž jsou u sebe, ale normální plus pluse. Um, protony se od sebe odpůzují. Jenom díky nejsilnějším silám ve vesmíru, jako jsou jaderné interakce, dochází k tomu, že ty náboje plusy u sebe drží, ale u tak velikých množství, kdy tam jsou ještě ty neutrony, tak to tak destabilizuje, že se, ten, že se to jádro vlastně začne rozpadat u toho uranu. A všechny další prvky už jsou uměle vytvořeny a většinou dlouho nevydrží. Máme tady ten Oganeson, poslední prvek, který zatím skoro je znám, 118 a to je... Mohl by teoreticky se oxidovat taky, stejně jako radon, protože, jak jsme si řekli, kyslík začne napadat tyhle ty vzácný kovy, který... plyny, které jsou to jinak plyny, zásně plyny, které nejsou schopni jinak reagovat, ale kyslík si na ně došlápne, nebo flor si na ně došlápne. Spíš ten flor, ten kyslík, Kysík taky, ale spíš do toho seničitýho stavu a Flor si došlápne až do toho stavu osmičelýho, to znamená XEF, XEF no, 8. No, tam zase tě Floru se to je, je to na... Dostane se ten Flor do toho oxidačního čísla tak 6, uh, protože má, má jen jednu vazbu, takže on zase tolik jako jednovaznej se tam nes, nedá, než těch šest, aby se to kolem toho ksenonu uh, uchytilo, protože Xenon má buď to šest, to znamená, musí mít ty flory takhle, takový ty trigonální vypyramidě od sebe, jo, aby se tam vešly. Jo. To je další důvod, právě prostorová vaznost, že se jich tam prostě víc nevejde. To taky to oxidační číslo ovlivňuje. Ale kyslík má vlastně dvojva, je dvojvazný takže udělá ty pí vazby, takže si v klidu tam udělá Uh, ve v si udělá tu pyramidu uh, trigonální a uh, má to vyřešený. Jo, na rozdíl od, uh, takže, protože má ty p-vazby. Má ty p vazby a sigma-vazby. Což Flor má jenom ty sigma-vazby. Ten p-vazbu není schopen udělat, uh, protože prostě je novaznej. I když zase někdy v určitých fázích co některé prvky si ty vazby půjčují mezi sebou, tak to vypadá někdy jako dvojvaznost. Jo? Půjčují si ty vazby mezi sebou, jako třeba bol. Ale to je zase na někdy jindy povídání. Doufejme, že jsme si to letošeno vysvětlili a mějte se pěkně a oxidační se zase znajte, naučte se, protože je to furt přetahování mezi plusem a minusem od nějaký minus 4. Uhlík je nejstabilnější uprostřed až do nějakých plus osmi A Díky tomu uhlíku, jak je stabilní a nemá volné elektronní páry, a je na půl cesty mezi elektronegativníma a a ještě dělá čtyři vazby, které jsou v prostoru se nejlíp nějakým způsobem rozloží, tak právě ty uhlovodíky a ještě s vodíkem uhlík mají podobné elektronegativity, takže se nepřetahují ty elektrony, je tam kovalentní vazba, tak díky tomu ty uhlovodíky vytvářejí vazby A první taková vazba, z kterých se to tvoří, je tady acetylen, ale ta je trojná vazba, ale ona se velmi rychle zdvojní a, a potom už je jedna vazba. A je to jeden zdroj, ten karbivápník je jeden zdroj, jak vytvářet uhlovodíky. O tom karbivápníku a o látkách, jak vytvoří vazbu C, je, si ještě povíme, protože vazba C nevzniká jen tak, je to velmi složitý, protože... Um, energeticky náročný, ale jak se to jenom povede, tak potom už ty uhlíky mezi sebou si tu energii držej a mají, je tam velká pevnost těch vazby CC. Takže tak, mějte se pěkně a zase někdy Nashledanou.